Tereza Petrželková si zaběhla nový osobní rekord a postoupila do večerního semifinále, tak to asi nelze ani hodnotit jinak než kladně. Samozřejmě je to kladné hodnocení a jsem strašně ráda, že jsem předvedla to, co jsem dopředu predikovala, takže velká spokojenost. Vy jste zbíhala na druhé pozici, dalo se asi očekávat, že polka půjde dopředu, tak bylo to takto v plánu? Určitě bylo, já jsem se snažila začít hodně rychle začátek, protože jsem věděla, že je to sprinterka, má rychlou první dvoustovku, takže jsem čekala, kdy si mě dojede, zachytit se za ní a jet prostě za ní. O Ladě Vondrové se ví, že jí nevadí více běhů v jeden den. Jak to máte vy? Teď vás čeká semifinále ještě večer. No, tak to si povíme až večer. Nemám zkušenost zatím. Jaké budou cíle pro to semifinále? Přece jenom to finále bude asi viset vysoko. Vím, že bude viset vysoko a teď bude záležet na tom, co nejrychleji se dá dokupy, na stavit hlavu na to, abych běžela znova to samý nebo ještě lepší. A může se stát cokoliv, takže já do toho hrám úplně všechno a budu doufat, že se tam vecpu. Děkuju moc, budeme také doufat a fandit. Děkuju moc.